Vladimíra Talíře ze společnosti CZ NIT, kde působí jako technický ředitel a na této pozici se také dostal k vývoji služby Moje ID, o které vám toho dnes řekne víc. Takže předávám slovo dnešnímu přednášejícímu. Děkuji za slovo. Teda se přiznám, že takovéhle přednáškové svině jsem ještě neprezentoval. To určitě říká každý, kdo jsem přijde před tím. Takže já se omlouvám, jestli budu chvíli mluvit na druhý a budu se otáčet druhým zády nebo tak. Berte to, že to není úplně obvyklý pro mě. Moje jméno teda je Jaromír Talíř, pracuji ve sdružení CZ NIC. Sami pořádně nevíme, jak to správně vyslovo, jestli CZ NIC nebo CZ NIC. Teď jsme se nějak konečně po 6 letech shodli, že to budeme říkat CZ NIC, takže já se budu zkusit držet tohleto výslovnosti. Cílem mojí přednášky je povědět vám něco o projektu Moje ID, což, jak už jsem se dozvěděl, někteří z vás tento projekt znají, už se s ním setkali. Já během svojí prezentace bych rád projel 5 těch bodů, které vidíte na tom prvním slajdu. Samozřejmě poměrně důležité je vůbec říct o tom, kdo CZ NIC, nebo co to je za organizaci, protože z toho vychází i proč tenhle projekt vlastně děláme. A potom už se zaměřím víc na technické věci, které se týkají toho projektu. A jedním z hlavních je, že budu mluvit i o centrálním registru domén. Centrální registr je teď takový oblíbený téma, zrovna dneska jsem cestou jsem poslouchal, jak centrální registr u Zero Opin nefunguje. A pro projekt Moje ID je centrální registr domén důležitý v tom, že je to vlastně technologický základ toho projektu. My vlastně jsme vybudovali to Moje ID jako rozšíření toho centrálního registru domén, takže ten projekt sdílí některé jeho charakteristiky a vlastnosti. Pak se teda už ta hlavní část se zaměřím na ten projekt Moje ID a popíšu důvody, proč jsme to dělat, jakým způsobem funguje, čemu je dobrý, čemu se dá využít, nějaký statistiky, kolik lidí to používá, kde se to dá použít a podobně. A pak možná trochu obecnějc se odkloním od toho projektu Moje ID a budu mluvit o digitálních identitách obecně, protože to téma není úplně nové. Už se tady objevuje poměrně dlouhou dobu. Vznikly v rámci tohoto tématu spousta protokolů, technologických řešení, služeb, který to využívají, tento princip. A na závěr řeknu teda něco o budoucnosti, což je vždycky takový ošemetný, protože v technologiích je budoucnost vždycky takový věštění z křišťálové koule, takže moc se do toho pouštět nebudu, budou to spíš takové odhady. Sdružení CZ NIC je taková zvláštní právní forma, zájmové sdružení právnických osob, ZSPO, to už není moc obvyklý, bylo založeno v roce 1998 a aktuálně má přes 100 členů, to znamená, to sdružení tvoří zhruba 100 nějakých technologických firm, které se sešly a rozhodly se, že chcou nějakým způsobem mluvit do té správy domény, protože správa domény CZ je hlavní poslání toho sdružení. Struktura je, že těch 100 členů tvoří dohromady valnou hromadu a schází se dvakrát do roka, jmenujou takový vyšší orgán, kterému se říká kolegium, to je 21 fyzických lidí, kteří schvalují rozpočet toho sdružení a rozhodují o projektech, které to sdružení bude dělat. A jmenují samozřejmě představenstvo a dozorčí radu, to je 5členné a 3členné, a představenstvo jmenuje ředitele sdružení a ten samozřejmě svůj management a své zaměstnance. Takže o projektech, které bude to sdružení dělat, rozhoduje poměrně široký spektrum lidí z různých oblastí, protože ty firmy jsou, ať jsou to poskytovatelé připojení k internetu, nebo doménoví registrátoři, nebo i nějaký zástupci velkých internetových firm publikujících nějaký obsah, jako Seznam třeba,
Centrum, Atlas, nebo držit, obecně držitele nějakých domén. A teda primární cíl toho sdružení je správa domény.cz, což má dvě části takové. První je provoz toho doménového registru, to znamená obrovská databáze, ve které teda je uvedeno, kdo má jakou domény v tom prostoru .cz. A pak samozřejmě správa kořenových DNS serverů pro tu doménu .cz. Já nevím, tohle jestli tím nebudu úplně, jako, úplně si nejsem jistý, jak hluboko jste všichni technologicky ponořeni do internetu, ale možná něco úplně, jeden slide věnovat tomu, co to je ten DNS, ten domain name system, systém doménových jmen, asi bych měl, abyste pochopili vlastně, co to ty domény jsou. Počítače spolu komunikují přes číselné IP adresy, a který si lidi samozřejmě nepamatují, a proto byl zaveden tady ten systém, který počítačům přiřazuje jména a ty jména jsou strukturovaná hierarchicky, to znamená na nějaké nejvyšší úrovni je organizace, která se jmenuje ICANN, se sídlem v Kalifornii a tam podle specifických pravidel rozhoduje, kdo bude spravovat ty domény další úrovně, znamená v tu chvíli top level domény té nejvyšší úrovně, jako je právě třeba CZ nebo německá, slovenská, SK, nebo taky ty generické domény jako org.com.net. A v České republice dostalo vlastně za úkol spravovat tu doménu CZ sdružení CZny. A to zase vlastně přiděluje nebo stanovuje pravidla v rámci toho prostoru CZ a umožňuje dalším subjektům se registrovat domény druhé úrovně. A jako třeba komuny.cz patří Masarykově univerzitě Brno. Takže vlastně tohleto je princip fungování té služby DNS, systému doménových jmen, na které je vybudovaný celý internet. A protože vlastně je to takový specifická oblast, kterou v každé zemi třeba může dělat jenom jedna firma, tak tam samozřejmě existuje nějaký vztah se státem. Máme memorandum s ministerstvem průmyslu a obchodu, které vlastně původně z ministerstva informatiky, ale potom to převzalo ministerstvo průmyslu a obchodu. A to vlastně říká, že víme o sobě, že to naše sdružení spravuje nějakou kritickou část infrastruktury státu, že stát do toho nebude zasazovat, pokud to sdružení bude dělat svoje věci správně. A samozřejmě taky jmenuje svého zástupce do toho kolegia, takže i stát má možnost nějakým způsobem ovlivnit, co to sdružení bude dělat. A financování toho sdružení je kompletně z 99% z registračních poplatků za domény. A co se vlastně z těch registračních poplatků platí, tak samozřejmě provozní náklady toho celého doménového registru a těch souvisejících věcí, to znamená provoz nějakých serverů, připojení k internetu a podobně, ale s čím dál tím větší části se z toho rozpočtu financují právě projekty, které nějakým způsobem jsou přesvědčeny, že slouží k dobru pro podporu internetu v České republice. Co to je za projekty, které děláme navíc mimo tu vlastní správu domény? Tak jsou to nějaké vzdělávací projekty, máme vlastní akademii, takové výukové centrum, kde pořádáme kurzy pro veřejnost, ale typicky o tématech, která nějakým způsobem souvisí s tím naším tématem, to znamená o tom projektu DNS, o IP adresách a podobně. Nedávno možná se zaregistrovali jsme, dva měsíce teďka běžel v České televizi náš seriál Jak na internet, vždycky v 8 hodin večer po zprávách, také dvouminutové šoty s Romanem Zachem. Nebo jezdíme a děláme třeba prezentace na základních školách nebo na středních školách a podobně, na tyhle ty témata o internetu a podobně. Samozřejmě děláme nějakou výzkumnou činnost, máme svoje laboratoře, kde se snažíme provozovat systémy, které například nějakým způsobem zjišťují, jaká jsou rizika na internetu, jaké jsou útoky, které hackři dělají na internet. Máme nějaký svůj vlastní systém, který se říká HoneyNet, server serverů, který jsou jako otevřený do internetu, to znamená, útočníci je velice snadno napadnou a
ale my o tom víme a děláme z toho nějaké statistiky o tom, jaké techniky ty útočníci používají a podobně. Sledujeme třeba právě analýzu toho DNS provozu, aby jsme viděli, kde jsou nějaké útoky a pak samozřejmě publikujeme výsledky. A samozřejmě vyvíjíme vlastní systémy, jednak ten doménový registrační systém, potom spoustu dalších projektů, vlastní DNS server, vlastní routovací démon, který potom teďka už je asi nejrozšířenější aplikace, kterou používají propojovací centra v celé Evropě. Napsali jsme třeba nějakou klientskou aplikaci pro tohle schránky a samozřejmě jeden z takových projektů, který zapadá do tohoto systému, těch projektů, které si myslíme, že by mohly být zajímavý pro veřejnost, je právě služba Moje ID. Tak to bylo tak krátce o sdružení CZMI a teďka krátce o tom vlastně centrálním registru domén, protože to je takový základ pro tu službu Moje ID. A vlastně proč jsme zavedli tu službu Moje ID, souvisí s tím, k čemu ten registr domén používáme. Vlastně v roce 2007 tam byl takový historický zlom. Do té doby byl celý provoz sdružení outsourcován u jedné pražské firmy a naše sdružení tvořilo asi 3 lidi. Jako šéf, sekretářka, myslím, a ještě asi nějaký jeden člověk. A všechno vlastně dělala ta firma, která provozovala ten registr. Ale v roce 2007 bylo rozhodnutí tohle všechno převzít do vlastní správy. A rozhodli jsme se, že si napíšeme vlastní doménový registr, na který pak zmigrujeme ten stávající systém. To bylo provedené 1. října 2007. Povedlo se to překvapivě dobře. A my jsme se pak rozhodli ten systém zveřejnit jako open source. A teďka už ten systém používá dalších 5 zemí různě po světě. Většinou jsou taky rozvojové země, které s tou správou domény teprve začínají. Angola, Tanzánie, Kostarika, Faroeské ostrovy nebo Estonsko. A čemu ten teda doménový registr slouží? Aktuálně obsluhuje přes 1 milion domén. Milion tu doménu jsme oslavili asi přes 14. dní. Taký celý přelom. A na tyto domény je navázáno 500 000 držitelů. To znamená, my máme vlastně v centrálním registru databázy už teďka 500 000 kontaktů. Už jsme měli 500 000 kontaktních údajů o osobách na internetu. Klíčový je, že držitel domény nemůže být anonymní. Z mnoha důvodů my musíme být schopni třeba před bezpečnostními složkami jim předat informace o tom, komu která doména patří, v případě, že se zjistí, že tam existuje nějaký závadný obsah, nebo ta doména je zdrojem nějakých útoků internetových a podobně. Takže kdokoliv se registruje doménu, tak musí uvést svoje validní kontaktní údaje. A co je možná podstatně, jsem ještě neřekl, my ty domény jako sami neprodáváme jako CZMI. Existuje asi teďka v tuhle chvíli 60 nebo 50 registrátorů, tak nějak, který vlastně s náma mají nějaké rozhraní a u těch registrátorů je možné si ty domény koupit. Takže za správnost těch údajů o těch kontaktech v tuto chvíli zodpovídají ti registrátoři. Ty tam vkládají ty údaje a my máme tak maximálně možnost vyhledávat, jestli tam ty údaje nejsou validní a případně takovou doménu zrušit. Když zjistíme, že nějaká doména je registrovaná nějakého Mickey Mouse, tak my samozřejmě máme nějaké procesy, které pomocí kterých se snažíme tu osobu kontaktovat, což v takových případech vůbec nejde. A když ani po nějakých lhůtách neodpoví, tak pak jsme oprávnění ty domény zrušit. Takže naše snaha je mít ty kontaktní údaje v tom doménovém registru validní, správně. Já jsem si říkal, že by to bylo úplně tak suchý, že občas složím nějakou takovou soutěžní otázku. A soutěží za správnou odpověď budou ceny. A
první otázka, musím říct, akorát čas na první otázku, bude, kolik stojí česká doména? Tak kdo se přihlásí první a bude vědět to správně? 90 Kč 108 zdaň. Ještě jednou? 90 Kč bez daně 108 zdaň. Má někdo nějaký jiný názor? Já jim kupovala za 105. Ještě někdo zkusí? Ty byly tak o 30 korun jinde. 80. No, tak je to ta velkoobchodní cena vlastně u nás je 125 korun. Takže 125, jsi říkal 90? Jsi ještě říkal 150? Tak to jste blíž teda. Takže tady pak máte cenu, jako. Mě to potom vyzvednu. Tak můžeme jít dál. Takže teď už se vlastně dostávám teda k tomu projektu Moje ID. My jsme vlastně první úvahy o tom projektu už si říkali v roce 2009, že nás nápadlo, že bychom něco takového mohli dělat. A cílem toho projektu bylo zlepšit, nebo nabídnout uživatelům nějakou službu, která by jim zjednodušila pohyb na internetu. My jsme si udělali takový průzkum, a zjistili jsme, že to, co uživatele opravdu trápí na internetu, jsou následující dvě věci. A to je, že v momentě, kdy chcete někam vlézt do nějakého e-shopu nebo nějaký portál, třeba diskuzní a podobně, tak se musíte znovu registrovat. A typicky po vás znovu chcou ty samé údaje, jméno, příjmení, telefon, e-mail, adresu. A kamkoliv jdete, tak to po vás chcou, když to není úplně anonymní služba, tak to po vás chtějí a musíte znovu a znovu vyplnit. A druhý problém, který to všechno uživatel trápí, v momentě, kdy se takovýhle služby zaregistrují, tak si nejsou schopni zapamatovat všechny hesla u všech služeb, které používají. Takže si to píšou na papírky, lepí si to na monitor a podobně. A právě vlastně to služba Moje ID jsme si říkali, že to mohla být věc, která jim tohleto usnadní. A zároveň jsme si tady udělali průzkum mezi těmi poskytovatelmi služeb na internetu. A zjistili jsme, že ty mají taky své problémy. A ty problémy jsou typicky právě s anonymními registracemi. Že takový e-shop, když si u něj někdo objedná pračku a řekne, že chce doručit na nějaké místo a tam si zjistí, že to byla úplně fake adresa, tak ten e-shop s tím má náklady a není s tím určitě spokojený. Takže ty e-shopy by rádi měli, když už se jim ten uživatel zaregistruje, tak aby ty informace byly opravdu skutečný a neměly tyhle ty problémy. A druhý problém, který ty poskytovatelé mají, když už se jim tam ten uživatel zaregistruje, tak aby ty údaje byly aktuální. Typicky uživatel si změní telefon, změní si e-mail, ale už u té služby si to neaktualizuje, protože jich má hodně a neví, kde všude to uváděl. Ta služba pak nemá možnost kontaktovat, když se děje o něco důležitého, třeba mám, obvykle to je služečo nějaké marketingové spolové nabídky, ale samozřejmě může být situace, kdy opravdu je podstatné, aby ta služba to uživatele kontaktovala a nemáte aktuální údaje. Takže tohle jsou vlastně ty problémy, které trápí ty poskytovatele. A co je možná ještě důležitější, čím dál tím víc, těch služeb na internetu se přesouvá s anonymním k anonymním registracím. A když to jsou nějaký diskuzní fóra, kde se snaží bojovat s těma vulgárníma diskutujícíma a podobně tím, že zavádí neanonymní registrace. To znamená typicky, že právě vezmou, v případě, že tam člověk zaregistruje, tak mu zašlou na jeho doručovací adresu nějaký kód, který musí někam zadat. Pak teda ví, že ta adresa není nějaká vymyšlená a pro mě je pověřá první asi, co se člověk dal do obchodní portál Aukro. Ty diskuzní fora se přidávají později, takže i tyhle poskytovatelé služeb tohoto typu se snaží nějakým způsobem osunout se k tomu, aby si prověřovali, kteří uživatelé se k ním přihlašují a jestli jsou skutečně uživatelé nebo ne.
Takže projekt MyID je teda takovou naší odpovědí na tyto problémy, které jsme nějakým způsobem identifikovali. A klíčovýma vlastnostma toho projektu MyID je teda jakási centrální zpráva ověřených kontaktních údajů uživatelů a možnost přihlašování se jedněma přihlašovacíma údajema k více službám. To je vlastně o čem to MyID je. A proč CZNY? Tak my už z toho, co jsem říkal, by mělo být jasný, že jsme organizace, která je relativně nezávislá, nemáme vazbu na žádný komerční projekty, aby jsme nějakým způsobem z těch informací mohli něco těžit nebo někomu něco z toho mít. A zároveň máme zkušenosti s provozem poměrně rozsáhlého registru, proto jsme se rozhodli vlastně do toho jít. V tom projektu MyID teda ta hrajou klíčovou roli tři entity. Uživatel, poskytovatel těch služeb, to znamená nějaký ten e-shop a podobně, a pak samozřejmě poskytovatel té identity, to znamená moje ID. Ten uživatel tak se musí jednou, znovu, ale doufám, že naposled, zaregistrovat u toho poskytovatele identity do toho moje ID. A s touto identitou si sváže ty svoje údaje, které pak chce používat opakovaně v těch místech, které tu službu používají. Ten poskytovatel služeb může, pokud chce nabídnout používání této služby, připojit si tu identitu k tomu svému lokálnímu účtu, které buď tam má, nebo při založení to může tam připojit. A v případě, že uživatel jde na stránky toho e-shopu, toho poskytovatele, tak má možnost přesměrovat přihlašovací proces na stránky toho poskytovatele identity, to znamená moje ID. A v rámci toho procesu může požádat moje ID, jakožto toho poskytovatele identity, o předání těch údajů o tom konkrétním uživateli. No a samozřejmě ta třetí strana, ten poskytovatel identity, ten umožňuje uživateli spravovat si ten svůj vlastní profil, měnit si ty údaje. V momentě, kdy dochází k tomu přihlášení do toho systému, tak ověřit vlastně totožnost toho uživatele na tom jednom místě zvolenou přihlašovací metodou. My v tuto chvíli nabízíme tři možnosti, to znamená buď jménem a heslem, nebo osobním certifikátem, anebo teďka nově od minulého týdne i jednorázovým heslem. A poté vlastně přesměruje zpátky toho uživatele, vrací toho uživatele zpátky na ten e-shop, na toho poskytovatele služeb, už jednak s ověřenou informací, s nějakým identifikátorem, kdo je tento kontakt, a s těma údajema, samozřejmě, která jsou předána s tím uživatelovou souhlasem. Tady je to tak jako schematicky znázorněný, ještě jednou, kdyby to nebylo pochopeno z toho předchozího výkladu, tak tady je to bodech, uživatel vlastně se nejdřív zaregistruje, pak přístup na webové stránky toho poskytovatele služeb je přesměrován na stránky toho poskytovatele služeb, pak je vrácen zpátky a v rámci toho je nějaký způsob předána to uživatelovo data. My jsme se, jak by z toho předchozího obrázku mohlo být vidět, rozhodli pro implementaci tohoto projektu použít technologii OpenID. Důvody v zásadě protokol, který v té době byl asi nejrozšířenější, je to prověřený protokol vlastně z roku 2006. Existuje nepřeberné množství nějakých knihoven pro implementaci, aby ty poskytovatelé služeb si do těch svých e-shopů mohli naimplementovat tento protokol. Existuje nějaká standardizovaná množina údajů o každé identitě, to znamená, když už nějaká služba, a to je vlastně poslední bod, že existuje spousta služeb, které ten protokol OpenID už používají v tuto chvíli. To znamená, tam všude, kde existuje v tuto chvíli OpenID, tak je možné používat tu naší MyID identitu. Co se týká
říká, protože taková podstatná věc, která každý napadne, jestli ty údaje jsou, jestli je s nimi nakládáno správně, to znamená, jestli uživatel opravdu má pod kontrolou, tak samozřejmě, že má v rámci toho procesu, předtím, než je přesměrován na stránky toho poskytovatele služeb zpátky, tak uvidí přesně seznam údajů, které se přenášejí, i s těmi hodnotami. A může u každého údaje se zaškrtnout, že ty údaje třeba přát nechce, nebo chce naopak, v případě, že to není předvyplněné. A také samozřejmě možnost, aby to člověk neopakoval pokaždé, tak když už tomu e-shopu důvěřujeme, tak si to můžeme uložit a ono se nás samozřejmě příště ptát nebude a bude to předávat ty údaje samo o sobě. Ale uživatel to kompletně má pod kontrolou, ve svém nastavení v tom profilu si může projít, která data předává jakém poskytovateli, který si to uložil, může to souhlas vlastně odvolat, to znamená zrušit toho poskytovatele služeb z toho seznamu a nastavit si to třeba příště jinak. Takže snažíme se, aby uživatel opravdu se mohl rozhodnout, jestli ty údaje předá nebo nepředá. Poskytovatelé služeb na internetu dělíme do dvou skupin. Vlastně z toho, co jsem řekl předtím, už je asi jasný, že tu službu může použít úplně kdokoliv. Ať už jste provozovatel nějakého malého e-shopu, nebo máte jenom své stránky a nechcete řešit nebo se psát s nějakým přihlašováním, tak můžete pomocí nějaké knihovny, která umí ten protokol OpenID si tam implementovat to přihlašování. A není tam žádný omezení. My jsme ještě tam přidali možnost, že když ten poskytovatel služeb s náma podepíše smlouvu, tak jednak rozlišujeme tam fakt, že v takovém případě jsou ty údaje, které se předávají, přednastaveny jako, že uživatel odsouhlasil a oproti poskytovatelům služeb bez smlouvy. A jednak takovýmhle poskytovatelům předávám právě ten stupeň uložených údajů. To je vlastně jakoby ten hlavní rozdíl. Zatímco ten poskytovatel služby, který s náma nemá tu smlouvu, tak ten neví, jestli ty údaje jsou vymyšlený nebo nejsou vymyšlený. A ten poskytovatel služby ze smlouvou, tomu předáme nějaký stupeň ověření toho uživatele. Potom nějakým způsobem ty údaje ověříme, potom budu mluvit dál. A hnedka zde. Takže tady vidíte ten proces, jakým my ověřujeme teda toto kontaktu. Takže už při tom založení toho kontaktu musí projít ten kontakt nebo ta identita nějakým základním stupněm ověření. A to, že zašleme kód e-mailem na zadaný e-mail a zašleme ho okamžitě SMS-kou na zadané telefonní číslo. A ten uživatel potom musí ty kódy vložit zpátky do toho systému, aby si mu vůbec ten účet MyID založil. A na to navazuje třetí stupeň, nebo druhý stupeň ověření, kde my zašleme další kód poštou na jeho doručovací adresu. A když ten kód, ten uživatel potom se přihlásí do té služby Moje ID a vloží ho tam, tak získá jako vyšší druhý stupeň ověření. Už víme, že má ověřenou adresu, e-mail a telefon. A pak jsem přidal ještě třetí stupeň ověření. To už je takový ten stupeň, kdy se provádí nějaká fyzická kontrola dokladu totožnosti a to můžou lidi dělat tím, že přijdou k nám a to máme nějaké takové validační pracoviště, nebo kdekoliv na nějakém checkpointu nebo u notáře je možný předložit občanku a nechat si potvrdit nějakou notářskou doložku a to pak poslat třeba poštou. Už té informace na té doložce jsme schopni poznat, jestli teda ty údaje v tom registru sedí nebo nesedí. Takže to jsou ty tři stupně ověření. A jak jsem mluvil předtím právě o těch poskytovatelích služeb se smlouvou, tak těm poskytovatelům služeb, které u nás mají tu smlouvu, tak těm předáme taky, na jakou úroveň je ten uživatel v tom systému MyID ověřen. Zmínil jsem to na začátku, implementovali projekt MyID jako rozšíření centrálního registru domén. Ten smysl byl právě proto, aby jsme nějakým způsobem bojovali s tím čištěním té databáze těch kontaktních údajů, s tím zajištěním toho, aby ty údaje byly validní. A zároveň těm uživatelům, držitelům domén, kteří mají ty údaje správné, tak jim nabídli nějakou další službu navíc.
Co je ale podstatný, je, že vlastně běžný uživatel třeba vůbec zase nemusí vědět, že tam nějaký registr domén existuje a může to používat, aniž by měl nějakou doménu, až by věděl o tom, že pod tím projektem vlastně sedí nějaký doménový registr. Maximálně to byl první asi problém, že když jsme si ten projekt před těma dvěma lety nastartovali, tak už tam bylo půl milionu jakoby obsazených těch uživatelských jména identifikátorů a občas lidi jako se divili, že zrovna to jejich uživatelské jméno není volné, není k dispozici, protože právě to bylo postavené na tom nad těma kontaktama z toho doménového registru, který už to bylo půl milionu, tak to nebylo možné. Samozřejmě ten kontakt v tom doménovém registru je možný aktivovat do toho moje ID. Není nutné zadávat znova ty údaje, když už prostřednictvím třeba nějakého registrátora má ten uživatel nějakou doménu, tak už ty údaje o sobě zadal, takže tam jenom se vybudí ta možnost zaslání těch PIN kódů na ty údaje, která v tom registru už jsou uvedena a uživatel si může založit moje ID z těch údajů, co tam má. A pro ty držitele těch domén je to samozřejmě další výhoda, že má možnost si přímo spravovat ty osobní údaje, ne přes registrátory, ale přímo přes ten projekt moje ID. Z toho taky vlastně vyplývá, jaká je úroveň zabezpečení té služby. Díky tomu, že je to celé postavené nad jako rozšíření toho doménového registru, tak to sdílí všechny bezpečnostní procedury, které se právě toho doménového registru týkají. A to ať se týká administrace, nebo nějakého zálohování, nebo umístění v těch datových centrech, nějaké replikace, která zajišťuje vysokou dostupnost té služby a podobně. Služba je zdarma. Je takový, všichni se strašně diví, že to je zdarma. To málo dokáže pochopit. Ten důvod je samozřejmě ten, že je to přesně ta služba z toho typu těch projektů, které my chceme dělat, které financujeme z těch zdrojů, které máme z doménových registrací a děláme proto, aby jsme nějakým způsobem, jak si teda my třeba myslíme, zkvalitnili fungování internetu v České republice. Takže proto je vlastně ta služba zdarma, akorát teda ty poskytovatelé služeb se smlouvou, ty platí nějaký malý roční poplatek, myslím 1000 Kč je to teďka, a to je takový spíš jenom příspěvek, vlastně ve kterém, díky kterému mají oni pak přístup k tomu výsledku toho ověřování, k tomu stavu té validace. A určitě i pro ně je to výhodný, protože my se snažíme vlastně, nebo my nabízíme možnost nějakým způsobem snížit se ty své náklady, které oni dělají sami na ověřování těch svých kontaktů, to zasílání dopisů, SMS-ek a podobně. Takže pokud se nějaký poskytovatel služeb chce mít neanonymní uživatele s ověřenýma údajema, tak ho to bude stát 1000 Kč ročně. Nějaké aktuální statistiky. Teď jsme teda v říjnu jsme oslavili dva roky provozu. Aktuální počet uživatelů, kteří si zaregistrovali to moje ID, je 130 000. Tam je vidět to rozdělení, jak jsou zhruba na těch stupních ověření. Je tam právě zajímavý to, že tam ten třetí stupně ověření, že tam je jenom to 1%, že nikdo v tuhle chvíli. Asi ten důvod si říkáme, že je v tom, že zatím ty poskytovatelé těch služeb třeba nenabízí nějakou větší výhodu, jak jsme si to původně mysleli, že když už budou vědět, že jsme toho člověka ověřili skutečně tu občanku, nebo fyzicky víme, že to je ten dotyčný, tak jsme doufali, že to bude nějaká pobídka těm poskytovatelům služeb, že nějakým způsobem zvýhodní uživatele, kteří dali tu práci a šli někam se ověřit. Zatím těch poskytovatelů služeb, který by něco takového dělali, není mnoho. Už ani není žádný, co mi se myslí. A proto asi to procento ověřených kontaktů, které jsou na té třetí úrovni, je jenom tak málo. Z těch našich statistik vyplývá, že v tuhle chvíli je to něco přes 5000 webových stránek nebo poskytovatelů služeb na internetu, který nějakým způsobem se k nám už přihlašovali nebo umožnili svým uživatelům přihlásit se prostřednictvím moje ID ke svým systémům. Jestli je to málo nebo hodně, těžko říct.
I po těch dvou letech si myslím, že ta služba teprve ještě jako se rozjíždí, že ten potenciál není plně využit a že to poroste víc a víc. Jo, tady jsem si možná připravoval nějakých pár sledů z našich webových stránek, kde máme loga takových jako větších služeb, který už to používají. Právě, a to je možná nějaký důvod, proč jsme se nakonec ocitli tady, je, že v poslední dobou docela je velká aktivita knihoven, který vlastně do svých systémů právě MyID. Myslím, že Moravská knihovna byla první z nich a teďka postupně se to dostává i do Čech a do Prahy. Do Brna se přesouvá ta znalost k nám do Prahy. Ale jsou tam jako další projekty, jako poměrně teďka nový jsou ty sociální nebo taky ty komunitní projekty, jako Jízdomat a Otočko Los. Nějaké zpravodajské servery. Nějaké konkurence v tomhletom tenhle projekt, jestli existuje něco, co by jako nabízelo alternativy, tak samozřejmě asi nejbližší se tomu podobá vlastně přihlašování na různé služby přes sociální sítě, jako Facebook, Twitter, nebo i Google a Seznam mají možnost se přihlašovat přes jejich účty k dalším službám. Jaký ten hlavní rozdíl toho našeho projektu vůči těmto službám je, že tyto projekty nenabízí vlastně ty ověřené údaje. Umožňujou nějakým způsobem centralizovat to přihlašování. Když už máte účet do toho Facebooku, tak se pomocí toho můžete přihlásit k té službě, ale už tam není ta možnost v rámci toho přihlášení předat ty údaje. Nebo i když tam ta možnost je, tak typicky ty údaje na tom Facebooku nebo Twitteru nikdo neověřuje. Jako nějaké pokusy tam jsou, oni se snaží to trochu jakoby čistit, ale není to určitě nic systematický. Nastal čas na druhou soutěžní otázku. A druhá soutěžní otázka bude, kolik si myslíte, že ve sdružení CZD pracuje zaměstnanců? Tak zkuste nějaká čísla. Aha. Tak máme spodní odhad. To je? 40. 40. 20. 12. No to jsem zbraně říkal, že budete říkat jako třeba 120. 300. 120. Tak je to 50 zaměstnanců. To vlastně těch technických pracovníků je tam asi polovina. Máme samozřejmě nějaké klientské centrum, nějaký marketing. Ten marketing nás mimo jiné vybavil jako těmto krásnými předměty. Vy jste říkal 40, takže diplomáci druhá cena. Jste byl nejvíc. Tak. Teďka teda, jo, já si možná neřekl, možná klidně se můžete ptát i během té prezentace, jestli už třeba teďka vás napadá nějaký dotazy. Jenom jak tam jste měli těch 5000 spolupracovníků, tak těch ze smlouvou máte asi tak kolik? Těch je mnohem jiný, asi jak 70, nebo tak nějak 80. Takže další část, té moje přednášky se týká, jakým způsobem ten projekt MyID zapadá do vlastně konceptu digitální identity, což je princip, který se teď začíná poměrně dost objevovat v posledních několika letech. A vlastně první, co bych zmínil asi jako první, je vůbec ten princip, co to jakoby ta identita je.
ve fyzickém světě, ne v digitálním, ale v takovém tom klasickém bezpočítačovém. Tak samozřejmě s identitou jedince jsou svázané nějaké jeho charakteristiky a každý člověk může mít těch identit několik. Může jinak být vnímán vůči státu, jinak být vnímán vůči svým kamarádům, vůči svým zaměstnanci. A zároveň je důležité si uvědomit, že ta identita může být někdy důležitá a někdy může člověk chtít vystupovat vyloženě anonymně. To třeba ta anonymita nemusí být důležitá jenom v případě nějaký, že člověk se chce schovat, protože dělá nějaký věci, které si dělat nemají, ale i třeba máme v takových věcech, jako jsou volby, tak tam samozřejmě podstatný, aby byla zachována nějaká anonymita těch hlasujících. A to je mimochodem docela právě problém, vlastně proč ty elektronické volby vlastně se pořád tak nějak nemůžou prosadit, že tam ta kombinace toho, aby byla zachovaná anonymita a byl zároveň ověřený, že každý ten člověk hlasoval jenom jednou. Takže tam a ještě zachovat, aby ten moment, kdy se tyhle ty věci přerodí jeden v druhou, je právě to kritické místo. Ale pak vlastně i ve fyzickém světě je hodně situací, kde vy opravdu potřebujete nějakým způsobem prokázat svou identitu. Ať už vůči státu, nebo i vůči nějaké knihovně, nebo potřebujete nějakým způsobem se identifikovat vůči knihovně. K tomu existují nějaké průkazy totožnosti, ve kterým vyjdete a můžete říct, ten, kdo ho má, tak ten tím vlastně dokáže tu svoji autenticitu. S tím hraje vlastně roli i právě to, ta možnost, že v tom fyzickém světě existuje něco, čemu se říká zcizení identity, že je možné na nějaký cizí průkaz jít někam a vydávat se za někoho jiného. Takže vlastně tyhle ty principy, které souvisejí s tou identitou a s tím prokazováním totožnosti, jsou známé tisíce let a ví se o nich. A vlastně teď je jakoby snaha nějakým způsobem tyto problémy řešit i v tom digitálním světě, v těch počítačích. Tam samozřejmě ten soubor těch údajů, který se váží k té identitě, nějaký záznam databáze, třeba nějaký soubor údajů o tom uživateli. A místo té průkazky jsou tam nějaké autentizační údaje, kterými vy dokazujete, že jste ten, za koho se vydáváte. To už třeba nějaké jméno, heslo nebo třeba ten certifikát a podobně. V případě, že vy tyto přihlašovací údaje chcete používat na víc místech, tak proto se vžilo takové označování v angličtině single sign-on nebo jednotné přihlašování. A už vlastně v počátcích, kdy se začalo o těch věcí uvažovat, se právě rozebírala ta možnost, jak v rámci toho, že prokážete tu svou identitu, můžete předat nějaké ty informace o sobě v rámci té autentizace. Ten docela poměrně důležitý rozdíl mezi tím fyzickým a digitálním světem je, že v tom digitálním světě velice snadno za sebou zanecháváte jako digitální stopu. Všude, kde se vlastně přihlásíte, tak jednak třeba ten poskytovatel té služby ví o vás, kde všude jste se autentizovali a má vlastně o tom přehled. Takže určitě je nutné nepodceňovat ty informace, které o sobě na tom internetu dáváte a dávat jenom tomu, komu opravdu důvěřujete a nakládat s nima, tak abyste věděli, že ty údaje jsou použity jenom tím způsobem, který vy chcete, aby byly použity. První takový protokol internetový, který se snažil tady ten problém řešit, byl protokol SAMO. Už v roce 2002 vznikla první verze. To byl takový právě taky ten začátek, kdy se o tom začínalo hodně mluvit. A poslední verze je z roku 2005.
ten protokol je založený na výměně digitálně podepsaných XML zpráv. XML jazyk to je takový textový jazyk, kde je spousta značek, je to čitelný a pak se to digitálně propíše a pošle. A byl založený právě díky tomu digitálnímu podepsání na tom, že spolu takhle komunikovali jenom společnosti, které si navzájem důvěřovaly. Takže oni si jako vyměnili navzájem certifikáty a věděli, kdo je kdo. A vytvořili něco, čemu se říká federace identit. A všichni navzájem se mohli sdílet právě ty přihlašovací údaje mezi sebou. U nás vlastně existuje implementace tohoto protokolu, asi nejrozšířenější je projekt EduID, který je provozovaný sdružením CESnet. Tam jsou zapojení hlavně vysoké školy a akademické instituce. Jsem říkal, že i Masarykova univerzita je zapojená. A mělo by to fungovat tak, že když máte účet u kterékoliv knihov, nebo u kterékoliv z těch vysokých škol, které jsou zapojení, což studenti typicky mají, tak pak na webových stránkách těch nějakých knihoven, akademických institucích, které se rozhodnou to implementovat, tady je ten způsob jednotného přihlašování, nás mohou přesměrovat na přihlášení té vaší univerzity a vlastně zpátky. Na podobném principu, jako vlastně funguje to moje ID. Tenhle projekt se nějak moc nerozšiřuje. Je to možná způsobeno tím, že ten protokol už nikdo nepřidává v ní nějaké nové vlastnosti. A svět vlastně se právě posunul dál a architekti internetoví navrhli vylepšení v roce 2005, které se jmenuje právě OpenID. Poslední verze toho protokolu vznikla v roce 2007. A cílem toho návrhu, této technologie, byla právě snaha o zjednodušení a otevření se víc možnostím víc těch poskytovatelů služeb. Protože to, co bylo asi největší problém u toho SAMLu, bylo, že všichni osoby museli vědět, že si důvěřují vyměnit si ty certifikáty a vlastně zapojit se do té federace. Například v tom EduID znamená, že musíte se někam zaregistrovat, poslat vám své klíče, někdo to prověří, že ta vaše implementace je v pořádku a pak můžete v rámci té federace fungovat. To OpenID naproti tomu přišlo s myšlenkou, že každý může komunikovat s každým. Že kdokoliv služba si může vytvořit možnost přihlašování přes OpenID a kdokoliv nabízí možnost vlastně tu druhou stranu to poskytovat těch identit, tak může se vlastně na těch stránkách přihlašovat. Dokonce je to tak jednoduché, že si každý může vytvořit svoje vlastní stránky a být svým vlastním poskytovatelem identit a přihlašovat se na všechny ty stránky, které to OpenID podporují. Tam zase na druhou stranu má to tu, že v rámci toho se třeba přinášejí ty údaje, že taková služba nemusí věřit těm údajům, které jí poskytnete, pokud nejsou pokryty zastřešeny nějakou další autoritou. Největší problém těch vlastně asi toho protokolu OpenID je, že vzniklo strašně moc webových stránek nebo poskytovatelů, které nabízely tu roli toho poskytovatele identit, ale už málo služeb, které by vyloženě nabízely jenom to přihlášení přes to OpenID a nebyly sami poskytovatel těch identit. To je asi jedna z věcí, které se kritizovaly. Druhá věc je, že i když šlo o výrazný zjednodušení oproti tomu SAMLu, tak pořád implementace zabudování si to do těch svých webových stránek znamenalo třeba pár dní práce. Některým to přišlo ještě příliš složité to naimplementovat. Vlastně za tímhle tím projektem stály Google, Microsoft, docela velké společnosti a doufali, že to bude jako ta pravá cesta. Ale vlastně potom v roce 2007, když se začaly objevovat sociální sítě jako Twitter a Facebook, tak autoři těch protokolů, když se snažili nějakým způsobem implementovat, myslím právě se jednalo o přihlašování do Twitteru,
tak chtěli propojit OpenID s Twitterem, tak si řekli, že jim to přijde složitý a ještě to zkusí zjednodušit a vymysleli technologii, která se jmenuje OAuth. První verze někdy v roce 2007, potom vlastně se přesunul vývoj tohoto protokolu na standardizační organizaci IETF, Internet Engineering Task Force, která teďka před měsícem asi vydala zatím vlastně poslední verzi tohoto protokolu OAuth. A tuto technologii používá Twitter, Facebook, pak to převzali Google i Microsoft. Výhoda této technologie je, že je poměrně jednoduchá, ale řeší jenom část té problematiky, to vlastně řeší jenom jakousi možnost, jak předat autorizaci mezi dvěma vlastně systémama. Poskytovatel služby a poskytovatel identity. Vůbec se netýká nějakého předávání údajů nebo nějakého konceptu identity a podobně. Takže vlastně proto vlastně ty, co původně vyvíjeli OpenID a ty lidi, co vyvíjeli OAuth, zkouší zkombinovat tyto dva protokoly do sebe a vzniklo něco, čemu se říká OpenID Connect, což je představa, že to bude takový ten projekt budoucnosti, který by měl zkombinovat ty staré věci prověřené s těma novýma, co má pocit, že mají ty lidé pocit, že by měly fungovat. To zatím taková vize budoucnosti, zatím aktuálně není, neexistuje žádné produkční nasazení této technologie, teď se to tak jakoby testuje, ale všichni věří, že to je to pravé. Jo, to je taky krásný graf, jak právě ty technologie se vyvíjely, přecházela jednu s druhou, přebírali od sebe ty některé vlastnosti. To je samozřejmě z prezentace toho OpenID Connectu, že jsou přesvědčení, že teďka tohle je to nejlepší, co může být. A ještě vlastně taková trochu bokem stojí taková novinka, kterou připravili autoři pro webového prohlížeče Mozilla Firefox. Ty se rozhodli trochu jinou cestu a představili projekt, který se jmenuje Mozilla Persona, který se to jmenovalo Browser ID. A ten hlavní rozdíl tohoto přístupu jejich je právě v tom, že jim vadí, že ten poskytovatel identit ví o tom, kamkoliv vy se přihlásíte. Takže oni se snažili tohle problém řešit tak, že zabudujou vlastně jakoby toho poskytovatele nějakým způsobem přímo do prohlížeče. A jako form nějakého pluginu nebo třeba v budoucnosti, to bude přímo součást toho prohlížeče. A vlastně ta autentizace probíhá vůči tomu vašemu prohlížeči. Takže ten poskytovatel služby, poskytovatel identity vaší neví o tom, kam se přihlašujete. To má samozřejmě své krásné výhody, že to neví. Na druhou stranu, díky tomu, že to neví, tak není možnost třeba nějaký odvolání toho souhlasu a už vůbec se v tuto chvíli zatím neřeší nějaké předávání dalších údajů o té identitě a podobně. Takže tohle je zatím taky projekt, který je ve fázi výzkumu, ale je tam vidět to, jako spíš co ty lidi návrháři těch technologií trápí a jakým směrem se ubírají. Byla taková historie z pohledu těch protokolů a těch technologií, které se postupně vyvíjely, přecházely jedna v druhou. Samozřejmě vedle toho, a pak samozřejmě služeb, které ty technologie provozovaly, vedle toho samozřejmě státy taky uvažují, že nějakým způsobem by rádi měli tu digitalizaci té své agendy podchycenou podobným způsobem, typicky se tomu říká většinou nějaký e-government, a v tuto chvíli, nebo myslím, jsem koukal nějaký statistik z roku 2010, tak už v roce 2010 bylo 13 států Evropské unie, což je asi polovina, měla elektronické občanky, teď už to je možná i víc, a dokonce 7 států Evropské unie si vyzkoušelo elektronické volby pomocí právě těch principů
nějakých elektronických občanek nebo nějakých identifikátorů, pomocí kterých je možný se identifikovat vůči těm systémům těch registrů. Překvapivě pouze zatím jenom v Estonsku, zatím ty elektronické volby se drží. Těch dalších šest států nějakým způsobem zjistilo, že se jim to nezdá, že tam jsou problémy a že se toho jako bojí a zase od toho odstoupilo. U nás mám pocit, že zatím náš stát se hrdině ve své koncepci zavázal, že během 2 let elektronické volby připraví, tak uvidíme, jakou cestou půjde. U nás jsme tak trochu jako v tomhle docela vzadu, teď vlastně od letošního roku jsme začali dávat takové poloelektronické občanky, do kterých je možné si nahrát ten certifikát, ale ten certifikát není možné použít pro nic jiného, než pro nějaký podepisování zpráv, takže není možné se ani pomocí toho přihlašovat do nějakých systémů. V Americe tam zase to pojali velkolepě a vytvořili 2 roky pracovali na nějaké koncepci národní strategie pro věřivé zabezpečené identity v kyberprostoru. Nějak finálně to publikovali loni, ale mám pocit, že zatím to se to neprojevilo v nějakých v něčem skutečně, co by se dalo říct, že nějak něco užitečného pro občany. Spíš je tam hodně kritiky, že spousta lidí myslí, že to není úplně ten správný přístup, ale všichni se snaží nějakým způsobem se v tomto směru posouvat dopředu. No a jaká je budoucnost? Těžko říct. My jsme tady v České republice letos vlastně o prázdninách nastartovali nějaké ty základní registry a už, myslím, zhruba 2 roky běží ten způsob elektronické komunikace přes datové schránky. Co je možná zajímavé, co včas se moc nekomunikuje, je, že v tom zákoně o datových schránkách je možnost, aby ty datové schránky fungovaly právě jako poskytovatel identit. To znamená, že oni nabízejí něco podobného jako moje ID, že třeba přihlásíte se do banky, která vás přesměruje na portál datových schránek, tam se autentizujete systémem datových schránek a pak vás by to mělo vrátit na portál té banky už jako přihlášeného uživatele. Myslím, že to zatím nikdo ještě neimplementoval, ale ta možnost tam je a oni se tváří, že ten protokol mají k dispozici. Samozřejmě nepoužili žádný z těch protokolů standardních, o kterých jsem mluvil, ale myslel si samozřejmě svůj vlastní, který není s ničím kompatibilní. Takže to je takový typický přístup. Já jsem předpokládal, že snad se brzo dotáhnou ty elektronické občanky, že bude možnost si na tu občanku nahrát i nějaký certifikát, který bude moct pak jít použít třeba pro přihlašování do nějakých systémů, třeba do moje ID, by klidně mohl použít, kdyby tam ten certifikát mohl být na těch občankách. Evropská unie samozřejmě tam už jako jak je dál, tak tam mají velkolepé plány, tam míří k světlým zítřku projektem, který se jmenuje Stork, a ten si klade za cíl propojit všechny EID systémy všech těch evropských zemí. To znamená, ten princip by měl právě být takový, že já se svojí občankou půjdu v Rakousku na univerzitu a budu moci tam svoji občanku identifikovat a ta univerzita si stáhne všechny údaje o mě z toho národního systému, odkud já pocházím, od koho jsem já tu občanku dostal. Takže tam oni se snaží těch zhruba asi 11 států, které už nějakým způsobem tyhle elektronické identity mají zavedeny, jak si je navzájem propojit. Překvapivě oni furt zůstávají na tom původním SAML protokolu, který je hodně starý a jako takový nepříliš vstřícný. Všichni nám se musí navzájem si důvěřovat. Možná právě to je důvod, proč se právě proto rozhodli. Za nás vlastně jsme v tom projektu zapojeno ministerstvo vnitra a i my jako cizinec se snažíme nějakým způsobem zjistit, jak bychom třeba mohli ten moje ID jako aktuálně třeba dokud nebude nějaký systém přímo od státu, abychom mohli jako zapojit právě do toho mezinárodního projektu STORE. Co se týká budoucnosti vlastního
moje ID, tak my samozřejmě jsme teďka, protože zatím jsme za ty předchozí rok a půl jsme spíš se zaměřovali na získávání těch různých systémů na internetu, těch různých poskytovatelů služeb. Takže pokud snažíme zaměřit právě na ty registrátory domén, aby oni byli ty, kteří budou primárně, kteří budou nabízet přihlášení přes moje ID. A pak samozřejmě máme v plánu propojit se s těmi ostatními systémy, které už tady na tom poli existují, aby se nějakým způsobem zapojit do té federace toho EduID, těch akademických systémů. O tom projektu Stork jsem mluvil. A samozřejmě třeba propojit to s těma datovými schránkama, nebo třeba právě se základníma registrama, aby jsme, což by nám dávalo právě tu výhodu, že bychom ty data měli ověření prakticky okamžitě. V momentě, kdy ten uživatel si tam dal nějaký svůj identifikátor nebo poslal nám přes datovou schránku ty své údaje, což teďka vlastně už nějakým způsobem jde, nebo ne přes datovou schránku, ale přes systémy základních registrů, kde je možný třetím stran zasílat informace o změnách o svých údajích. Takže nějakým způsobem ty systémy propojit. A v tu chvíli my jsme věděli, že ty údaje o těch uživatelích jsou samozřejmě 100% validní, protože kdo může mít ty informace validnější než samozřejmě státní správa. No a pak samozřejmě budeme se určitě snažit do nějaké zvyšování těch zabezpečení, nějaké další metody přihlášení a podobně. No a to jsem skončil asi, ne?